Já bych začal v podstatě dnešním zápasem, který, jak se říká, ten poslední krok je nejtěžší, to se dneska v plné nahotě projevilo. Myslím si, že nejsme jediní, kteří se takhle nalopotili, aby ten rozhodující zápas doma uhráli za stavu 2-0. V podstatě bych vzpomenul Chomutov, který teď v první lize měl 3-1 s Ústím, které bylo desáté. Chomutov suverénně vyhrál základní část a vedl 3-1 na zápasy, doma měl potvrdit a postoupit a prohrál ten zápas a musel jít ještě do Ústí, takže to jsme si všechno říkali, věděli jsme to, ale taková ta tíha okamžiku, taková ta dílčí nervozita, samozřejmě někteří kluci takové zápasy hráli poprvé, takže to se projevilo a jsme neměli tak dobrý vstup do utkání, jak ten minulý zápas domácí. Soupeř byl trpělivý, hrál v podstatě bez nějakých zábran, určitě chtěl do série ještě vrátit domů. Měl dobře nakročeno, vedl 3-1, nám strašně pomohly pak ty přesilovky, které jsme si vynutili zlepšeným pohybem a my jsme dvě přesilovky dokázali využít a tím jsme se dostali zpátky do zápasu a samozřejmě pak to bylo o tom, kdo to převáží na svoji stranu a nám se to povedlo, samozřejmě infarktový těžký závěr. Zase jsme si to ještě zkomplikovali za stavu 5-3, ale naštěstí konec dobrý, všechno dobré a i když samozřejmě ten výkon nebyl ideální, tak jsme ten zápas zvládli a jsme rádi, že v pátek nemusíme do Jičína a že máme klid na další přípravu. Celá série těžká, Jičín má zkušený mančáv, sice samozřejmě jsou okleštění v té sestavě na těch 15-16 hráčů, co to hrají, ale mají tam zkušené kluky, kteří hráli vyšší soutěže a doplněné pár mladýma dravcema. Samozřejmě my jsme věděli, že to vůbec nebude jednoduché, ne nadarmo v té základní části jsme měli s Jičínem problémy a v podstatě na zápasy to bylo 2-2. A ono se to projevilo, první zápas výborný doma, hlavně ten vstup a pak jsme si to pohlídali v Jičíně, velmi těžké. A myslím si, že tam nám strašně pomohli naši skvělí fanoušci, kteří nás doslova dotlačili do toho vítězství, kdy výborný výkon podal Peťa Hromada a celý manšaft hrál hodně obětavě, i když zase samozřejmě jsme tam měli takové hluché pasáže, ale zvládli jsme to, to si myslím, že byl takový rozhodující moment a od dnešku v podstatě jsme už mluvili, takže mě nezbývá, než pogratulovat všem hráčům a samozřejmě hodně taky fanouškům, kteří opravdu byli naším šestým hráčem, jak doma, tak na venkovním utkání, které se stalo pro nás v podstatě domácí arenou, protože jsme tam měli 600-700 našich fanoušků a novojičínský, jestli bylo 300, tak to je zhruba odpovědět. Náš cíl je v tom semifinále uspět a pokusit se dostat do finále. Já začnu od ocenění úplně od toho začátku, než ta série vypukla. Jak říká jedno japonské přísloví z druhé světové války, bitva nebo válka se vyhrává ještě předtím, než začne. Takže si myslím, že jsme ji vyhráli ještě předtím, než začala, protože nás trenéři perfektně připravili po taktické stránce. Viděli jsme, jak ten Jičín hraje, co na ně bude platit. Trenéři to trošku dostali do hlav jako našich kluků a viděli jsme ty chyby, co jsme dělali v základní části. Byli jsme připraveni na to, jak hraje ten Jičín. Takže si myslím, že tohle rozhodlo celou sérii, že jsme byli připraveni ještě, než ta série vůbec začala. A ten průběh té série můžu zhodnotit tak, že ten nástup v tom prvním zápase byl jednoznačný, tam to asi rozhodlo ten první zápas, druhý zápas rozhodlo to, že jsme opravdu padali po úbách, chtěli jsme to opravdu víc než ten Jičín, byla tam velká obětavost, nebyla tam tolik hokejovosti a dneska jsme viděli, že to bylo nahoru dolů, mohl vyhrát i Jičín i my. Perfektně celou sérii zachytal Petr Hromada, byly ty vahy jeho první vítězství v tom playoff, takže myslím, že vyzral do zkušeného, kvalitního golmana, nejen pro druhou ligu určitě,
by mohl chytat pravidelně extraligu, takže to byl klíčový muž celé té série a dneska jsme to štěstíčko přenesli potom už té třetí třetině na naši stranu, protože jsme zase se drželi toho scénáře, který byl nachystaný před tou sérií a nakonec to dobře dopadlo, takže dneska oslaví a co víc. Takže odpočneme, Poruba počívá. Den dřív, tohle tam je trošku horší, ale zase to budou mi všechny mužstva, co jsem viděl. To mi všichni stejné, protože není lehké nastoupit po takové pauze, já nevím, tam je 6 dní pauza. Takže pro obě mužstva to bude stejné a jak si říkám, určitě to bude. Trošku to v hlavách máme, protože tehdy se opravdu na nás dobře připravili. Máme jakési zkušenosti z té série, co už byla proti Porubou, tak si myslím, že to bude úplně o něčem jiném než před těmi dvoumi lety. Takže z těch zkušeností musíme čerpat a musíme se dobře připravit.